a teď už podrobně. Dobrý den, začínají středeční odpolední zprávy na Primě a já vás u nich vítám. Ve vládě by mohl skončit jak ministr financí Andrej Babiš, tak premiér Bohuslav Sobotka. Po dnešním jednání vlády to naznačili někteří ministři. Premiér by měl slíbenou demisi předat do rukou prezidenta zítra odpoledne. Skončit by ale jeho vláda měla zřejmě až v polovině května. Více Petra Doležalová. Policisté z Národní centrály organizovaného zločinu dnes obsadili ministerstvo školství, sídlo fotbalové asociace a několik dalších míst. Při zásahu zabavují dokumenty o dotacích na rozvoj sportu od ministerstva školství. Zatím obvinili 3 fyzické a 1 právnickou osobu. Podrobnosti zjišťoval Jaroslav Mareš. Jihomoravští policisté dopadli 43-letého lupiče, který má podle nich na svědomí minimálně 3 přepadené v obchody v Brně. Pokaždé na prodavačky vytáhl nůž a hrozil, že ho použije. Jak dodává kolega Michal Janotka, postrach trafik a sázkových kanceláří si postupně přišel na desítky tisíc korun. Policisté stále vyšetřují případ pobodaného Moldavana z ubytovny v Oseku u Rokycan. O případu jsme vás exkluzivně informovali v pondělí. Celou kauzu sleduje reportér Vladimír Pinker. Vláďo, co je nového? Spor mezi herečkami Veronikou Žilkovou a Danou Batulkovou nadále trvá. Důvodem jsou údajné nevěry Agáty Prachařové, která je nyní v jiném stavu. Právě kvůli nim ji její tchýně Dana Batulková nemůže přijít na jméno. A to zase vadí Agátině mamince. Více Eva Fraňková. Odpolední zprávy jsou u konce. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás zase zítra.